takový krátký video k půdním prostorům. Když máte dům s vyšší střechou, to znamená máte ji v nějakých 5 metrech minimálně, ideálně 6 metrech, tak se k tomu může přistoupit různým způsobem. Buď jako tady, že máte uložený prostor, tam udělat, v tomhletom domku udělat prostě podkroví bude velice, no, velice omezený. Máte nízkou prostě střechu. Moc toho uložného prostoru tam prostě nebude. Něco jiného je tady, náš objekt, kde opět máme prostě klasický dřevěný strop a nad tím je prostě klasická kroková soustava, to znamená to podkroví druhý NP je prostě plně využitelný. No a pak to můžete spackat nějak takhle, kdy máte zase prostě poměrně široký velký dům a prostě ten půdní prostor je absolutně zabitý. Nemáte šanci tam udělat prostě žádnou vestavbu, i když ten dům je strašně velký, jo, čili tady by krásně šla udělat, ale prostě cena je cena, jo, takže tady v tom případě ty zbíjený vazníky prostě asi cenově zvítězily, ale prostě nemáte šanci tam prakticky ten, ani ten uložený prostor, když se na to člověk podívá, tak prostě není, jo, žádný tunel tam není, nic, jo, minimální uložený prostor, možnost ve stavbě u takhle velkého domu, to je, jak já říkám, nesebraná rukavice ze země, škoda.